Krásný den, srdečně vás zdraví Petra. Je čtvrteční podvečer. Doufám, že se máte všichni hezky. Já tady cítím takovou jako náladu, nevím, takový pocit, že tady má někdo něco slyšet. Tak prosím, co tady má kdo slyšet? Co tady má zaznít dnes? Tak. Aha. Já mám trošičku tady pocit, jak kdyby někdo pochyboval, zda je na správné cestě. Jo, že jako já tady cítím, ano, sebeléčení, že jste znovu začali zářit. A jak kdyby se všechno kolem vás nyní zastavilo. A vy nevíte, zda to nebyla jenom iluze. Jo, že jste na správné cestě. To mi tady hodně připadá. To mi tady připadá. Ono vás to skutečně vede do toho nalezení toho vnitřního klidu a míru sami v sobě. Wow. Tady, když vy pochopíte tu vlastně cestu, tu vaši vnitřní sílu, zbavíte se těch bolestí, které tady byly a skutečně tady přijmete to sebeléčení a znovu tady začnete zářit s tou královnou holí, tak vy vlastně se tady ukotvíte do té jednoty, kterou tady vidím s tou čtyřkou holí, tak ji vnímám, kdy vlastně tady jsou ty čtyři hole, čtyři pilíře a to je to smýšlení o nás jako samotných. Já nepotřebuji druhé lidi k tomu, abych se cítila jistá a vyrovnaná. Jo, tady je chuť znovu začít něco tvořit s pážetem holí. Je tady i léčení vnitřního dítěte. Je tady uzdravování minulosti a tady je desítka pentaklů. Je tady jako odměna za to, že vy tady odhazujete s tím měsícem ty strachy a pochyby. Jo, že tady skutečně začínáte na něčem pracovat, něco tvořit. Vy tady už totiž sami v sobě, je tady Veselec a dvojka mečů, nacházíte takový ten vnitřní mír, kdy vy už víte, že, jak to říct, že už zkrátka jste se našli, vy jste se tady našli sami v sobě. Velekněžka, královna poháru, je tady rozhodně hodně silná intuice, je tady veliká změna, je tady osvobození se, znovu zrození. Já tady skutečně cítím ty z vás, kteří už nyní umí tu lásku dát sami sobě. Jo, je tady odchod od všeho nenaplňujícího. Jo, i za cenu toho, že budu sám, že budu sama. Jo, už prostě tady vy nechcete ty smutky, trápení, ty nevhodné myšlenkové vzorce a tady sama od sebe vypadla hvězda a devítka poháru, splněné přání. Jo, takže to tady je krásná energie. Wow. A vy si tady jdete. Jo, s tím vozem a s tím soudem, který tady je. Vy si tady jdete proto,
Po čem toužíte? To je ta desítka pentaklů, naplněná rodina, harmonický vztah. Jo, vy jste tady někteří skutečně museli i odejít od něčeho nenaplňujícího, i za cenu toho, že jako zůstanete sami, jo. A pak jste tady měli právě takový ten pocit, že se všechno zastavilo, nic se neděje a mohli jste mít pochybnosti, zda jste na správné cestě. Věřte, že ano, že ta intuice vám radí správně. Jo, je tady čas znovu se začít radovat z toho života, tady cítím. A jít si pro to splněné přání, které tady je, devítka pohárů a hvězda nádherná, zkrátka energie, kterou tady cítím. Jo, takže tady bez jakýchkoliv pochybností o sobě. Tady byla úzkost, zase ta dvojka mečů, ale já tu dvojku mečů tady vnímám, ano, spravedlnost, jako něco, kdy už prostě odkládám ty své úzkosti, ty své strachy, přestávám s nimi bojovat a jdu si tady pro tu odměnu, jsem holý, začínám znovu tvořit. Já chci už, jo, nyní tu spravedlnost pro sebe. Krása, veselec po druhé. Jako i odložení takové té role oběti. Ano, jo, přesně tak. Je to tady hodně taková energie, kdy se něco nepodaří, kdy my jsme třeba i jako podvedeni, zrazeni. Jo, a potom my vlastně máme tendence sklouzávat do takového toho. Nic se nedaří, jo, prostě každý mě vždycky podvede, zraní, ale je to tady o tom, že ti lidi nám jenom zrcadlí naši neukotvenost, nás samotných v sobě. Takhle tady vnímám tu čtyřku holí, jo, protože my jsme tvůrci svého života, nikdo druhý. A když se nám něco nelíbí, ano, tak my v tom nemáme setrvávat. Jo, to je jako naprosto jasný vzkaz. Ano, tady velmi jako cítím. I tady nové příležitosti mohou se tady jako i týkat financí. Jo, taková jako třeba i finanční odměna, ale ten rytíř pentaklů mi tady jde hodně do té stability, do té ukotvenosti. Tady je desítka mečů naopak. Jo, já už si nenechám ublížit nikým a ničím, protože já takové energie nebudu už mít ve svém životě. Jo, tady asi někdo skutečně se rozhodl s tím bláznem pro úplně nový začátek. Je to tady naprosto jako krásný vzkaz, mám z něho radost, cítím takový klid, vnitřní mír, takovou hloubku toho propojení se sebou samým. Ano, vy už tu lásku dáváte sobě, ač někteří jako v osamělosti. Jo, to tady jako velmi vnímám. A tady teď nyní začnou chodit ty stabilní příležitosti, protože jste si nastavili hranice blázen znovu. 10 mečů. A eso mečů. Jo, tady jako je to jednoznačné. Museli jste si projít tím těžkým, abyste v sobě našli tu vnitřní sílu s tím mágem a zvítězili tady nad tím, jo. A je to jedno, zda to byl bolavý vztah, toxický vztah, nebo i zpracovat třeba to, že je tady osamělost a toužím po lásce. Jo, pro mnohé to tady je naučit se tu pozornost si věnovat a nastavit si hranice. Taky to tady tak cítím. Jo, a teprve tehdy, když my sebe samotné přijímáme, tady můžeme začít v těch nových energiích žít ten život dle našich představ, protože my jsme ti tvůrci, nikdo druhý, jo, a tady se někdo tedy skutečně proto rozhodl. No, krásná energie, mám z toho radost.
Tady je neskutečný posun, až jakoby útěk, úprk, odchod od něčeho, co nenaplňuje, jo, co svazuje, od něčeho, co se nehýbe, kde nevíme, na čem jsme, jo, co je hodně zatěžující a přetěžující. Jo, a vlastně vám to bralo tu stabilitu s královnou pentaklu. Jo, takže to tady velmi jako cítím. No, a toto je přesně ta energie, kterou vy si tady zasloužíte. Tam byla i ta desítka pentaklu, takže naprosté naplnění a životní spokojenost. Ale tu právě nalezneme jenom, až se vyléčíme z těch zranění a pochopíme svoji hodnotu. Síla. Tady je nalezení vnitřní síly. To tady velmi cítím. Krásná energie. Jo, tady je prostě propojení se sebou samým a je tady spřízněnost, ale tu tady můžu vnímat i jako tu lásku k sobě. Ale když my nemáme lásku a důvěru v sebe, tak tady nemůže přijít ani ten spřízněný partner. Jo, to tak vnímám. To tak vnímám. A spřízněné duše. Jo, to může být opravdu ta vaše odměna. Posvátná žena. Jo, vy už jste pochopila, kdo jste. Ano, vy jste nalezli. Jo, u mužů samozřejmě, prosím, zase si pánové otočte. Vy jste nalezli ten svůj vnitřní klid. Jsem dostatečně dobrý a dobrá. A to je o tom. A teprve tehdy mohou přijít, může přijít ten partner, ta spřízněná duše, ta, která vlastně, kde my nemusíme dokazovat naši hodnotu, kde se nemusíme obhajovat, nic dokazovat, jo, protože my už jsme nalezli ten vnitřní klid a jsme tak jako vyrovnaní sami se sebou. Tady je naprosté sebepřijetí, to z toho cítím. Nádherná energie, taková uklidňující, žádné vyčkávání na rozhodnutí druhých osob. Jo, prostě tady už jako někdo je naprosto sám sebou a je to úžasný. Mám z toho velikou radost. Šťastný, šťastný. Jo, a o tom to celé je. Ano, dokážu být šťastný i sám, jo, říkat pravdu. A především jako být upřímný sám k sobě. A mnozí z vás už jako jsou na hraně toho pochopení. Jo, tady nádhera. Nový život jsem vytáhla. A to je přesně to, co já tady cítím z toho celého výkladu. Takže mám velikou radost. A vy tady jako vážně v tom vnitřním klidu začínáte ten nový život a v úplně jiných energiích. Krása, krása, jste šikulky. Velikou radost z toho mám. Moc vás zdravím a jsem velmi ráda, že jsem na ty kartičky se nyní podívala, protože někdo z vás zřejmě potřebuje to potvrzení, že je na správné cestě. Takže tady určitě ano. Mějte se krásně a zdravím.